Čau, dnes lidi, tady je Tno a v dnešním videu si získáme novýho nejsilnějšího peta, odemkneme si novou lokaci a získáme nový rukavice. A tady to máme, tady nový UGCčko, to jsou vždycky, máme tady 6 nových petů, 5 nových rukavic, nová robotická zóna a nerfnutá stage 11. No a jak si můžete všimnout, můj stav diamantu je na hodně malinkatý úrovni, jelikož jsem trošku utrácel a koupil jsem si za nějakých 5000 diamantů nový mazlíčky, robot Tiger. My, když je hodíme potom tamhle do té mašiny, doufám, že to mám dobře vypočítaný, že jich je tam jenom 6 a bude to 100% šance, protože se mi moc jako nechce riskovat, že bych o to přišel. Jako nestálo to málo, nestálo to ani hodně, prodávají se dráž, tak pojďme na to 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je 100%, máme to tam, 600 candiesků, super, že to tady je. Ale teďka dávají nějakých 310 milionů násobek a uvidíme, kolik nám to hodí potom. Jestli bude silnější, než co máme teďka nejsilnějšího petíčka, 720 milionů násobek. Měl by být 100%, už jenom tam ty byly za nějaký 130, ty sněhuláci myslím, takže 100%. 3, 2, 1, novej nejsilnější pet, drc. Je zelená fajfka, ani nic jiného jsem nečekal. Kompletně to máme u sebe, jdeme na to číhnout. 1,5 bilionu. Takže teďka nám to dává kolik na jeden úder? 414, nebo to už se počítá, že to tam je? Počkejte, já zkusím nahodit, dáme pety, equipněme bestový. Tak... Zmizel mi jeden pet, pozor, teďka se to trošku ovlivní. Musíme tam nahodit těch 8. 408, ok, dobrý. Takže skočíme do zóny, nahodíme si tam jednoho toho peťa zadarmiko. A těch máme 8, nemáme jich jenom 7, takže skáčeme k Jestrovi, kde Jester na farmě bydlí. Dobrý den, pane balónku, jste taky pan balónek jako já. Takže dáme dopryč, dáme jeden pet enkvipni. Nahodíme si nejlepší pety. Koukám, že pan Sněhulák už se tam nedostane. Pan Sněhulák se tam nedostane, takže to musí dávat tak ostatní kolem tak jednoho bilionu bych typoval. OK, a teďka zase tohleto vypnem, ať nám jde síla úplně a 8 petů nám zůstalo úplně krásně na pohodičku a teda jedna rána je za kolik teda? 458. OK, super, takže jo, zase mi to dává něco víc. No ale my samozřejmě, jak jsme si říkali v changelogu, přibylo nám tady nový arény. Když si jedeme 1, 2, 3, 4. Pro free-to-play hráče to je docela jakoby těžký stíhat ty aktualizace a dohánět to. Už jsem tady chvilku měl jenom jako dvě lokace na otevření, ale i pak se objevil pet simulátor a trošku se jel pet simulátor, točil jsem a trošku mi to zase uniklo, takže je čas to trošku dohnat, než nám vyjde pet simulátor 99, nevím, jestli budou ještě nějaký videíčka z tohohle. Takže jdeme do pirátské zóny. Tak a pojď, koupíme si nejnovější rukavice. To je za 39 ousíček, máme to bez problémů, bude nám to dávat 547. Drec, 547, máme to krásně u sebe. Teď skočíme k panu Pirátovi, protože potřebujeme trošku zmlátit. Pro nás nějakou odměnu. Tak, dostane na frak. No, moc na frak nedostane, potřebujeme na něj 39, já mám taky skoro 39 a chci mu trošku pomoct. Musím trošku pomoct tím mačkáníčkem, tak. Drec, nashledanou pěna piráte. Super, to bychom měli a další zóna 5,7 kvadra Aček je tady. 3, 2, 1. Yes, nová stage. Tak, co to tady sakra je? Jak se to vůbec jmenuje? Jak se to nějaká dinosauří, ne? OK, savana, kostičky. Rovnou si to odemkneme, ať se sem můžeme teleportovat. Další diamanty by sakra zmizely. Ježíš, to si dělají srandu, pojďte, co tady je za mazlíky. Já si divím, že to Preston ještě neklejvnul. Ale možná je to kvůli tomu, že mají to jinačí tvar očíček. To by mě zajímalo. Proč Preston tuhle tu hru nechá, když se na to podíváte. Tak prostě jo, pamatujete si tohleto růžováčka, ten je pet simulátor. Tohle samozřejmě dostáváme za odměny, když tam zůstáváme dlouho, že jo. Může nám padnout tohle ten huge. Ale má prostě jinačí oko. Jestli to kvůli tomu, že on to udělal jako víc usměvavý. No prostě nevím. Nevím, jak to tyhle ty Turci prostě dělají. A vikinka nám tady těží. Tak a my skočíme se podívat, za kolik jsou vajíces. 7,2 AD. Sakra, já to nemám. Chtěl bych se aspoň jedno vajíčko otevřít, ale... Jedno vajíčko. Kde je skovaná truhla? Truhla je skovaná tadyhle. A si truhle tady si otevřeme. Prosím, děkuji, dejte mi něco krásného. Kolik jsem dostal diamantů? 20. To není moc, to fakt není moc.
Ale já skočím, ještě se podívat, kolik se jí rukávky. Tak, jak vypadají vůbec. No, ten zevří. Proč vždycky takový ty druhý před koncem vypadají líp než ty úplně ty nejlepší, ty poslední? Kolik budu potřebovat? 66, jo. Ale jako mám docela dobrou sílu, docela to jako naskakuje. By zas nemuselo být pak těžký, ale tadyhle to je morbidní skok jako. 220 ousíček. Ono to skáče. A jeden tnočko tady. Ty krásu, tady to vyskočí teda hodně. Ty krásu, to je, no tak to jako lidi. Bych potřeboval asi těch petů full team teda. Aby mi to ještě dávalo o něco víc. Plus, co přibyla jedna zásadní věc, nezapomeňte si na to. Měli jsme tady updatíček a kde to bylo? Tady. Tady máme novou mašinu. Power Core 2. Jo, nebylo to nic laciného. Asi nějakých 3800 diamantů jsem tady jako utratil, aby mi to dalo damage boost 50%. Jo. Tady budou samozřejmě potom štěstíčka víc toho, ale to už si odemykat nebudu. To už je pro mě ztráta diamantů, si prostě myslím. A je to pro mě už úplně zbytečný. Tak, ale já skočím semhle do... Ne, semhle nechci. K pirátům a tam potřebujeme zmlátit párkrát pípečky, aby jsme si aspoň jedno vejce otevřeli. Podívali se, co tam je. Tak já ho jdu zmlátit, až budu mít nějaký penízky natěžený, co se ozvu. Tak, poslední pane run a jdeme si otevřít aspoň to jedno vajíčko. Stojí hodně, musel bych tady chvilku stát, ale pětkrát jsem ho tady zmlátil a myslím, že na to máme 8,36, úplně krásný na pohodu. Můžeme tam dopádit a podívat se, co tam bude v těch kostičkových prostě věcech. Tak, pojď, dej mi rovnou huge, bo, kdy já si nahodím to. Nahodím si enchanty, abych si na to zvykl, protože už to budeme mít i v pet simulátoru. Tak, mám tady zlatý roh, naházíme tohle, tak super. A pojďme na to, opičáka nechci hlavně. Hlavně chci opičáka, už ho mám. Úplně základní, jo, takže tady vidíte, že to vůbec nefunguje. Protože já co, to vy si to dobře pamatujete, já jsem prostě největší smůla, co existuje. Tak jo lidi, to by bylo všechno z tohleto videíčka, já budu rád, pokud mě neodebíráte, když tam hodíte odběr a my se zase uvidíme někdy příště. Mějte se krásně, ahoj.